Čau, 30. září budou v Jihlavě veganský hody v parku Gustava Mahlera, takže od 3 do 6 se tam můžeš stavit a ochutnat nějaký veganský parádičky, pokud tě už nebaví doma vařit furt to samý dokola. A potom bude v klubu Bezvědomí afterparty, multižánrová, od každého něco a budeme tam hrát taky, takže se stav potom i na party. A druhý den v sobotu 1. října budeme hrát v brněnském Bajkazilu společně s Lex a Gnostak, takže tam bude parádní undergroundový hip-hop, tak se stavte.